Milí přátelé, kamarádi, dobrý den. Já dostávám často otázku: Jaký je rozdíl mezi perfekcionismem a excelencí? Ten rozdíl je značný. Perfekcionisté jsou lidé, kteří si v půlti myslí, že jsou šampioni, anebo že jsou totální luzi, že tam není nic mezi tím, a jsou v podstatě nešťastní, protože se neustále ženou za tím, aby byli perfektní, ale nic perfektního na světě neexistuje. A velice často to vede k tomu, ať je to ve sportu nebo v jakékoliv jiné činnosti, že to brzy vzdávají. Na druhou stranu excelence znamená, že já v podstatě přijmu to, jaký jsem dnes ale pracuju na tom, abych byl každým dnem lepší verzí sama sebe. V tom je, Excellence. Excellence je cesta, zatímco perfekcionismus je zafixování se na něco perfektního, jo, na něco, co ale neexistuje. Excellence je o tom vlastně, o té cestě, o tom být každý den lepší verzí sama sebe. A jak to udělat, jak budovat tu excelenci, protože excelence, a to je vlastně růstové myšlení, že vlastně rostu, že každým dnem jsem lepší verzí sama sebe. I sebedůvěra sama o sobě vám nezaručí to, že prostě vyhrajete nebo že uspějete. Sebedůvěra vám zajistí to, že v daný moment Podáte optimální výkon, nejlepší výkon, jakého jste v tu chvíli schopni. A teďka si řekneme takovou jednoduchou pomůcku, jak tu vlastní excelenci budovat, jak vlastně na té cestě růst a každým dnem se. Zlepšovat. To, co my víme od neurovědců, že nejvíce se člověk nezlepšuje tím, když vyhrává, ale naopak, když udělá nějakou chybu. Samozřejmě, že je důležité zpracovat i tu výhru. Říct si vlastně, ano, tohle vede k úspěchu, ale říct si taky, které jsou ty slepé uličky. Jo, prostě. Protože v momentě, kdy člověk udělá nějakou chybu, tak se vygenuje taková špička neuroadrenalinu, která mu říká, tohle je důležitý, to se musí zapamatovat, abys tu chybu neopakoval. A teďka ta jednoduchá pomůcka. Každý den si zkuste připomenout, co se vám podařilo. To je o těch úspěších, o těch výhrách. Tak, aby se to v té hlavě dobře zaznamenalo. Připomenout, Poučit se z toho, co se nepodařilo, co se nepodařilo, jak se to nepodařilo, proč se to nepodařilo, abyste po druhé tu stejnou chybu neopakovali. A za třetí si představit, jak to budete dělat dál, protože člověk je by vybaven imaginací. Takže vy na základě toho, co se vám podařilo, na základě toho, co jste se naučili z těch chyb, si můžete představit, jak to budete co nejlépe dělat dál. A to vede k excelenci. Excelence, jak jsem řekl, je být každý dnem, každým dnem pardon, lepší verzí sama sebe. Mějte se moc hezky a těším se s vámi. Na Ahoj.